Číselný obor 0 až 100 strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat, ale nejdříve si musíme najít čísla v tabulce. Takže C2, C2, 64, 64, minus B2, B2, 3. 64 minus 3 rovná se 61. Druhý řádek zkusíme jinak. Zkusíte to v hlavě. A1 najdete, zapamatujte si číslo, plus B2, sečtěte a buď si pamatujte výsledek, nebo ho někomu řekněte, nebo ho napíšte na papírek. Tak, máte? Zkontrolujeme. A1, 82, Plus B2, 3. 82 plus 3 rovná se 85. Tak, to je další možnost, jak můžete počítat uh, tyto příklady. A komu by to přišlo ještě moc lehké, tak si může třeba uh, hledat a tvořit vlastní příklady na sčítání i na odčítání. Jenom bych chtěl upozornit na to, až budete dělat příklad. Na odčítání. Tak, číslo toho menšence, toho prvního, by mělo být větší než to číslo u menšitele. Určitě netvořte b2 minus b3, 3 minus 75. To ne, ale b3 minus b2. b3 je větší minus b2. To ano. To dokážete spočítat. Tak, můžete tvořit i vlastní příklady. Takže hodně štěstí a dejte se zase do práce.